Vážení přátelé, dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní expert Jan Skalický. Máme problémy se spojením, jestli to nejsou nějaký hekři. Pane Skalický, už se slyšíme? Já vás slyším, přeji dobrý večer vám i posluchačům. Je to velmi špatný, zkuste trošku stáhnout mikrofon. Stáhnu se mikrofon, je to lepší? Ano, je to lepší, já si vás tady přidám. Tak teďka, slyšíme se? Ano, slyším vás. Takže dobrý večer vám přeji a doufám, že nám vydrží spojení. Pane Skalický, dneska jsem dostal výzvu, abych se dostavil opět k výslechu na protiteroristické a protiextremistické oddělení Policie České republiky 4. května jako obvinění z podporování genocidy za pořad z 2.7.2020 o Katyni, kde jsme se zhovořili se spisovatelem Jiřím Šifrínem a Josefem Skálou o nových informacích, které byly odtajněny a objeveny nedávno, před, já nevím, 8 lety. A za tento pořad jsem obviněn z podporování genocidy. Mně to připadá, že to je zastrašování všech lidí, kteří nemají naprosto stejný názor a že jsme se dostali zpátky do situace, kdy tady bude platný jenom jeden jediný oficiální názor a všichni ostatní budou trestáni a zavíráni. Naštěstí, na rozdíl od 50. let, už tady nemáme trest smrti. Tak co vy na to říkáte? No, upřímně řečeno, dostal jste také to obvinění, to sdělení obvinění, potažmo teda to usnesení o zahájení trestního stíhání. Máte nějaký papír v ruce? Papír v ruce? No, já mám, to trestní řízení se zahajuje tím, že je vám doručeno to usnesení a pak jste teda samozřejmě zván k výslechu. Takže vy byste měl být jaksi informován o tom, co je vám vlastně kladeno za vinu a co se jako mělo stát. Vydržte chvilku, já se na to podívám. Tak, je to předvolání obviněného na 4.5. na 10. hodinu a je tady usnesení. No, to je ono, to je ono. Tak to je potřeba prostudovat a tomu se nějakým způsobem vyjádřit, samozřejmě. Protože to usnesení, to je ten základ, to je to, k čemu se víceméně by měl ten výslech nějakým způsobem toho týkat a co by se tam mělo řešit na tom jednání. Samozřejmě je potřeba se nechat kvalitně zastoupit právním zástupcem, protože pochopitelně tohle jsou věci, kde chyba se neodpouští a je potřeba prostě nějakým způsobem na to dbát. Jinak já samozřejmě ten pořad znám a nějak mě nenapadá, co by tam mohlo být jaksi schvalovacího nebo popíracího, co se týče nějakých zločinů nebo nějakého holokaustu nebo něčeho podobného. Takže tam je skutečně potřeba si asi velice pečlivě přečíst to, co ten vyšetřovatel do toho napsal a podle toho rozhodnout. Samozřejmě to, že dochází k zastrašování a že víceméně ty represivní složky v této zemi za prvé mají pre a za druhé šli cestou zastrašování, což bylo už tou cenzurou těch webů a podobných věcí, to je jasný, protože pochopitelně zabíjení lidí se tady nějak nenosí, co jsme třeba zažili nebo co zažili naši předkové, ale máme třeba štěstí právě, že tady dochází k zastrašování, protože momentálně na Ukrajině máme případ v Americe narozeného a pročilská média pracujícího novináře, který se jmenuje Gonzalo Lira. A ten se ztratil, takže se neví, jestli ho Ukrajinci zabili, anebo jenom unesli. Protože on samozřejmě krátce před tím svým zmizením, ke kterému došlo někdy ve čtvrtek, minulý týden, tak samozřejmě projevil obavy o svůj život, protože samozřejmě dostal nálepku, že je prusky píšící novinář, protože se odmítl připojit k té protiruské hysterii a snažil se nějakým způsobem psát objektivně na sociálních médiích, na Twitteru, na Facebooku
i na YouTube běhá spousta jeho reportáží, které samozřejmě nejsou nějak proruské, jsou prostě ve chvíli, kdy se v Kyjevě nic nedělo, tak prostě řekl, tady se nic neděje, a ve chvíli, kdy se v Kyjevě rabovalo, protože tam někdo rozdával zbraně, tak třeba tady se rabuje, protože a tak dále. Ale prostě byl to normální objektivní novinář, který samozřejmě tou svojí objektivitou nejspíš velmi vadil. Takže jsme řekli prostě asi všichni, kteří nějakým způsobem se ho sledovali, jsme napětí, jak to s ním skončí, jestli teda dopadne jako ten opoziční diplomat, který samozřejmě je teďka Rusku vnucován jako materiál na jakousi výměnu za koho si Kyjev určí, anebo jestli ho bude nalezeno někde jeho tělo. Takže furt ještě může být hůř. Může, já. Mně to hrozně připomíná tento případ čilského zpěváka Viktora Laruch, jo, jestli si Charu. Znám ten případ. Berme to tak, že samozřejmě na Ukrajině to, že tam fašismus je, konec konců to se může každý přečíst v médiích, která ještě nebyla cenzurována, to znamená v médiích, která vycházela nebo která nějakým způsobem byla publikována do 24.2. Tam samozřejmě najdeme řadu informací o tom, že tam skutečně ten fašismus je, až už ve vztahu k Banderovi, k Šuchevičovi, k těm nacbatalionům, které se hlásí k tomu odkazu nacismu nebo toho jejich spojenectví s německými fašisty. Ale samozřejmě po tom 24. vidíme úbytek cenzury, on se tomu právě i ten Gonzalo Lira věnoval a to asi taky vadilo. Takže ten fašismus samozřejmě je tolerován ve chvíli, kdy plní jakýsi v uvozovkách vyšší cíl, je to samozřejmě tolerován na Ukrajině, protože je Ukrajina momentálně orientována proti Rusky a bohužel teda i proti evropsky. A teď v tom, co jste zmínil, ten čilský půjč, kdy byl zavražděn prezident Salvador Allende, tak samozřejmě tam šlo o čilskou měň, to znamená o plundrování té země, jaksi korporacemi, které z té země odvážely měď a v té době i nějaký čilský ledek, tak pochopitelně ve chvíli, kdy šlo o prachy, tak Pinochetova šílená fašistická diktatura, která tam zavraždila nějaké desítky tisíc lidí a samozřejmě k té genocidě tam došlo a k těm mnohonásobným vraždám a zločinům tam docházelo. Já doufám, že si nikdo nedovolí to zpochybňovat, protože by si musel třeba napsat na sebe sám to sdělení obvinění, tak to ten puč samozřejmě byl organizován CIA, to se dneska ví, to konec konců bylo mnohonásobně přiznáno a ten fašismus tam byl zaveden právě s cílem prostě toho zisku, to znamená odvrácení té čilské cesty od toho sociálna a návrat právě k těm ziskům pro ty korporace, které měly zájem na tom ten režim tam změnit. Jo. Viktor Chara byl jeden z mnoha tisíc obětí. Ano, zmizel beze stopy. Takže tam prostě, kam fašismus nám nevadí v případě, že je plněn nějaký vyšší cíl, jako je třeba zisk pro korporaci nebo nějakým způsobem třeba oslabení Ruské federace, anebo odříznutí Evropy od dodávek levných surovin. Potom je fašismus v pořádku. Ano, pak se to jde. Na druhou stranu ještě řeknu jenom, že jsem stíhán trestně pro popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlování genocidy a ve spolupachatelství. Tak já nevím, co jsem v tom pořadu zpochybňoval. My jsme jenom řekli nové další informace o tom, a jsou tam v podstatě písemné k tomu doklady, které se znova objevily. Jinak jsme vůbec tu Kateň neschvalovali naopak a neospravedlovali jsme žádný genocidium. To je výmysl. Je to, pane Skalický, je to, podle mého názoru, je to čistě politický proces, stejně tak, jako se to stalo té paní učitelce, která udělala jenom to, že říkala
ověřená fakta ze zahraničního médií, protože hovoří třemi jazyky, a tam tuto získával, a za to ji vyhodili z práce a stejně tak jí hrozí trestní stíhání. Takže víte, co je paradox? Vážení posluchači, dneska máme 20. dubna a podívejte se, kdo se 20. dubna narodil. A jak je to paradox? My jsme totiž v tom pořadu řekli, že Katyň možná byla mistrovské dílo Josefa Goebbelse. Nic víc. A dnešním dnem jsem dostal obvinění z napomáhání genocidy 20. dubna. Pane Skalický, ohromný paradox, ne? No ano, tak samozřejmě náckové si vzpomínají se slzou foku na výročí narození Adolfa Hitlera, že jo? A říkám, ten fašismus víceméně jsou chvíle, kdy vadí. Máme teďka třeba jednoho člověka, který je souzen za hajlování a v opilosti někde hajloval a půjde před soud. Na druhou stranu ukrajinské hajlování, což ta upřímně řečeno, ta jejich sláva Ukrajině, když si přeložíme ten německý nacistický pozdrav Sieg, tak to je slava vítězství, že? Ano. Takže on je to trošičku podobný a i samozřejmě k tomu je jako i ten fyzický projev, že ten nácek zvedá tu pravici, zatímco ten ukrajinský nácek si dává tu ruku přes ty prsa v tu pěst, že jo? Takže ono to je, ono samozřejmě ty podobnosti tam samozřejmě nacházíme a i ta krutost je tam samozřejmě nějakým způsobem podobná, třeba co vyprávějí ti občané Mariupolu, kteří sloužili jako živí štíty a je to celkem nejen na ruských médiích, ale je to i na západních médiích, na italských jsem to viděl a tak dál. Takže ano, 20. duben je prostě špatné výročí a domnívám se, že to po nějakým způsobem to špatné datum prostě hal pokračuje. No. Přesně tak. Na druhou stranu, podívejme se na to, jak jsou lidé, čeští občané, masivně masírování a zastrašování. Protože tady se už nesmí říct jiný názor, nežli ten, který je jeden jediný správný, ale to už jsme tady, pane Skalický, zažili přece. To se vrací. Já to pozoruji, já jsem to třeba pozoroval na panu ex-prezidentovi Václavi Klausovi. Pan ex-prezident Václav Klaus v roce 2014 měl řadu vystoupení, přednášek, kde řekl pravdu a řekl víceméně, že za tu katastrofu na Ukrajině, která tam tehdy začala, de facto válka tam začala, ta válka tam je od té doby, konec konců včera nebo převčírem to řekl sám Zelenský, že současnou obranu Donbasu má na starosti 40 tisíc jaksi elitních vojáků Ukrajinců, kteří bojují od roku 2014, to znamená, on řekl, vedeme válku od roku 2014, ano, takže to je nespochybnitelné. A Václav Klaus opakovaně prostě řekl, že teda vina je na západu, který tam spáchal ten puč, konec konců Mulandová se k tomu přiznala veřejně, doteď je to dostupné na internetu, a že Rusko bylo do této krize vtaženo, nuceně. To dokonce řekl, tuším, že někdy v listopadu 2014 v podvýboru sněmovny lordů v britském parlamentu, kdy tam byl jako čestný host pozván. A nikdo ho za to nekritizoval, prostě to vzali tak, jak to je, protože to prostě je pravda. A teďka samozřejmě Václav Klaus měl opět poměrně velice statečné vystoupení, kde nicméně samozřejmě za to statečné vystoupení, které je ovšem o několik levelů méně statečné než to, co říkal v roce 2014, tak za to ta naše žumpa, zaplacená, popřípadě debilizovaná, na něj plive jako na ruského trola. Takže skutečně od toho roku 2014 jsme ušli velký kus cesty do pekla, kdy ať už teda samozřejmě normální obyčejní lidé, anebo i tito významní lidé, kteří nějakým způsobem jsou nasloucháni nebo je jim nasloucháno,
tak jsou ostrakizováni a samozřejmě probíhá u nich jakýsi proces sebecenzury, že neříkají už to, co si myslí a nějakým způsobem volí velmi opatrné výrazy, ale přestože volí tyto opatrné výrazy, tak samozřejmě jsou dehonestováni a skandalizováni. Dneska byl třeba zvolen děkanem na ekonomce pan Ševčík a samozřejmě, jestli jste registroval, tak protože on je proruský, protože jak si se u něj neprojevila ta protiruská hysterie, není psychopat, takže no, tím pádem nebýt psychopat znamená být proruský. Takže tím pádem opět ta pátá kolona naše jaksi mediální, která pracuje proti českým zájmům, tak měla asi týdenní dělostřeleckou přípravu, aby zvolen nebyl. A dneska samozřejmě je z toho skandál, že zvolen byl, protože prostě je to kvalitní vysokoškolský vyučující. Takže to je ta naše cesta do pekel, která samozřejmě je a kterou bohužel teda ke které třeba se i nějaká část policie propůjčila, což je mi strašně moc líto, protože by měli především teda hájit zákon a hájit zájmy občanů České republiky a nepracovat proti ním, ale prostě tak to je, no je to smutný. No. Ono je to propojený i s naší justicí, protože tím, jak vystupoval předseda ústavního soudu Rychetský, mimochodem bývalý velmi zapálený komunista, co udělal, že popřel své vlastní rozhodnutí, které vydal před časem kvůli volebnímu zákonu, tak jsem ztratil veškerou úctu k ústavnímu soudu a mám velké pochybnosti o nestrannosti českých soudů, protože ty pracují na politické objednávky. Takže my se tím, protože já jsem předpokládám, že budu souzen, tak to bude opět politický proces, protože já jsem nespáchal žádný trestný čin a navíc jako moderátor. Takže tady je evidentní zastrašování všech, kdo řeknou jiný objektivní pohled na celou situaci. No, ono stačí jiný, že jo? Jiný než schválený. To je ten základní problém. Víceméně tohleto, já jsem to zažil jako mladý kluk v normalizačním procesu po roce 1968, kdy teď momentálně se třeba podporuje udavačství, to znamená máte nejrůznější výzvy k tomu udávej pomalu své rodiče, udávej své přátele, práskej, piš anonymy a tak dále. Tak já jsem samozřejmě si vzpomněl na rozkaz číslo 40 ministra vnitra Československé socialistické republiky, což tehdejší ministr vnitra Pavel, nemá to nic společného s tím komunistou současným, vydal rozkaz číslo 40, kde vyjádřil znepokojení nad růstem anonymních udání, a naopak vydala rozkaz jaksi policii a státní bezpečnosti a tak dále, aby odhalovala pisatele těch udání a řešila pisatele těch udání a naopak nevěnovala pozornost obsahu těch udavačů. Jo? To znamená, komunistický ministr vnitra se k tomu postavil, samozřejmě potom byl posázl se vyhozen a zlikvidován po okupaci po 21. srpnu, ale vydal tento rozkaz prostě věnujte se tomu, kdo tady škodí, kdo tady prostě ničí tu zem, kdo tady udává a píše anonymy a podobné věci. A tento rozkaz toho ministra vnitra měl vejít v platnost 28.1968. Pochopitelně, každý víme, co se stalo 21.8. Ano, ano. Takže pochopitelně potom zase ty udavači měli pré, jako mají dneska, ale nicméně tento pokus prostě za toho obrovného procesu tady skutečně byl. Ten rozkaz je doteďka dostupný, toho faksimile, ta kopie je dostupná na stránkách toho ústavu pro ty studium totalitních režimů, každý se tam může najít a může si najít, že prostě v té době tady byli stateční lidé, no a dnes tam ty stateční lidé prostě chybí. Další věc, kterou by měla policie dělat a nedělá, podle mého názoru, tak ono, toho těch pochybení policistů je strašně moc. V souvislosti s tou nešťastnou
válkou na Ukrajině, kterou samozřejmě každý normální člověk musí odsuzovat, protože v ní umírají nevinní lidé. Vojáci, ty jsou od toho, aby zabíjeli a byli zabíjeni, to je jejich povolání v podstatě. A u nás to je třeba profesionální voják, já nevím, jak je to v Ruské federaci, jestli tam jsou, tam je asi branná povinnost, takže to tam je branná povinnost, ale samozřejmě dá si nějakým způsobem vyhnout, ale je tam všeobecná branná povinnost, jo, mají tam povinnou vojenskou službu. Ale na druhou stranu, jakmile sem začali utíkat ty tisíce, desetitisíce ukrajinských uprchlíků před válkou, tak tam neexistovala jakákoliv kontrola personální i materiální. Protože jsem se někde dočetl, a to bylo na mainstreamu, prosím pěkně, to je pro posluchače, který jsou za to poslouchání placení, a pro ty udavače, kteří mě udali, jinak nás udala jakási Vaňková z Prahy 7. Jana Vaňková z Prahy 7. Za ten pořad o historické skutečnosti starší 80 let, tak jsem se dočetl, že se tady náhodou při namátkové kontrole objevily ty samopaly, dneska se tomu říká útočné pučky, ty AK-47 nebo jiné, ty Kalašnikovy, které sem se snažili propasovat ukrajinští uprchlíci před válkou. A vzhledem k tomu, pane Skalický, že jsme vyčetli a viděl jsem video, jak se rozdávali zbraně, a nevím, jestli i české zbraně, jak tam poslala paní Černochová, bez jakékoliv registrace, tak se obávám, že těchto zbraní, těmi, kdo se chtěli dostat z té Ukrajiny, i s těmi zbraněmi k nám, takže jich tady bude víc. Proč nebyli? To rozhodně ano. Tam jde o to, že Evropa se dosud nespamatovala z balkánských válek, co se týče nelegálních zbraní. Ať už to byla Francie, ať jsou to různé teroristické útoky, nebo ať je to trestná činnost prostě majetková nebo násilná, tak často pak, když jde o ty útočné pušky, tam hraje roli balkánská zbraň. Ve chvíli tohoto konfliktu na Ukrajině samozřejmě bude další zdroj nelegálních zbraní, a protože ten filtr na těch hranicích šengenského prostoru naprosto chybí, ať už je to Polsko nebo Slovensko, a dále platí pravidla šengenského prostoru, to znamená, ty lidi nikdo nezastavuje, nikdo neskontroluje, tak pochopitelně nemáme pochyb, že ty zbraně samozřejmě sem tečou. Je otázka samozřejmě, jak ty zbraně se dostanou na ten černý trh. Bude muset ten, kdo je sem přiveze, se obrátit na někoho, kdo tady nějaké kontakty má, protože samozřejmě není možný vzít samopal a postavit se s ním do průjezdu na tržiště. Ale ty cesty se najdou. Tady by byla obrovská šance pro ať už zpravodajskou službu nebo policii, kdyby chtěla něco dělat pro bezpečnost této země, tak samozřejmě tyhle kruhy infiltrovat a stahovat informace a tím pádem samozřejmě se k těm zbraním nějakým způsobem dostat. Ale samozřejmě ta úspěšnost bude mít nějaké procento, to znamená, velká část těch zbraní sem pronikne a to podsvětí se odzbrojí. Konec konců už jsme slyšeli i vyjádření velení Islámského státu, které vyzývá právě k využití války mezi Ukrajinou a Ruskou federací, vyzývá, aby tato válka byla využita k útokům na Evropu. Ano. Takže s tím, že samozřejmě Evropa bude nějakým způsobem oslabena, zabývá se svými problémy a také neposlední řadě tady budou k dispozici zbraně, to znamená, že ten terorista se může přijít jaksi s turistickým vízem beze zbraně a tady nějakým způsobem v tom prostředí si tu zbraň snadněji opatří. Takže ano, je to veliký problém. Já se domnívám, že by samozřejmě byla cesta nějakých opatření, ať už v rámci Evropské unie, ale ta spíš se chová vždycky kontraproduktivně, nebo i České republiky, ale bohužel ten parlament je takový, jaký je, to znamená nějakým způsobem ty nelegální zbraně prostě se snažit stáhnout, i kdyby to mělo stát nějaké peníze, protože jinak to v opačném případě bude stát životy, což samozřejmě asi nikdo nechce, nebo neměl by chtít. Dávno před touto válkou, dávno před rokem 2014, kdy to všechno Majdanem vypuklo, tak sem chodili pracovat ukrajinští dělníci, v podstatě ukrajinští muži, ale i ženy,
protože se nemohli na Ukrajině uživit. Ukrajina byla jeden z nejbohatších států postkomunistických, postsovětských, ale od samého počátku na těch barevných revolucích se rozkrádala takovým šíleným způsobem, že jsou na tom ty chudáci lidi ekonomicky velmi špatně, proto chodili sem pracovat. Všichni, myslím si, že většina z české populace se s těmi Ukrajinci, co tady pracovali, setkala a nikdy proti ním nebylo vzneseno ani jedno slovo, pane Skalický, protože ti by se chovali slušně. Ale přesto se v tisku objevilo, a to říkám, bylo to ještě před tím Majdanem, že tady existují ukrajinské gengy, které v podstatě okrádají ty své krajany, že jim musí odevzdávat část svých výplat. A tyto gengy, a to jsem také tehdy četl na mainstreamu samozřejmě, tak byly ozbrojeny, protože bez těch zbraní by nemohli ty statné chlapy ovládat. Neobáváte se, že tím, že sem dnes chodí nekontrolovatelně různé osoby, které nemají s uprchlictví před válkou nic společného, že se tady zmnoží takové ty gengy, které tady fungují a fungovaly, nejenom ukrajinské, ale čečenské a další, protože se tam schovávají různé osoby, které si zaplatí ukrajinský pas a potom sem jdou jako Ukrajinci. Nemáte z toho strach, že tady vzniknou další gengy a že se tady může stát to, co se děje dneska například ve Švédsku, ve Stockholmu a v Göteborgu, kde jsou pouliční boje různých soupeřících gengů za použití samopalů a výbušnin? Takhle, samozřejmě, že obavu z toho mám. Tady prakticky celá 90. léta až do přesahu po roce 2000 tady docházelo k tomu, co jste popsal. To znamená, tady působily většinou ukrajinské zločinecké skupiny, které se živily zaprvé teda okrádáním, vybíráním výpalného nebo raketýringem svých vlastních lidí. To znamená, ta zločinecká skupina třeba vybrala lidi, kteří odjížděli z autobusového nádraží Praha-Florence na Ukrajinu domů, a vybrala je de facto na tom nádraží, kde je oloupila. To znamená, oni si chtěli odvést domů ty svoje vydělané peníze a tam byli oloupeni nebo tam byli nuceni zaplatit část toho výdělku, který si odvážel na Ukrajinu těmto zločincům, aniž prostě by mohli cokoliv. A samozřejmě, protože tady velká část těch Ukrajinců byla na černo, tak ani nebyli schopni nebo neměli možnost si stěžovat našim orgánům činným v trestním řízení. Naše orgány samozřejmě byly proti tomu dosti bezmocné. To se podařilo v té první polovině toho 21. v první polovině první dekády do 21. století nějakým způsobem trošičku omezit, ale ne úplně dobře. My tady stále máme jakési bílé, šedé až černé firmy, skupiny, které de facto působí jakoby zaměstnavatelské agentury. Samozřejmě, že někdo to může dělat naprosto poctivě, bude odvádět sociální pojistné a něco všecko zdravotní za ty zaměstnance. Někdo to bude dělat nějakým šedým způsobem, to znamená, že bude třeba tyhle ty dávky povinné krátit. A někdo to může dělat tím černým způsobem, to znamená skutečně ty Ukrajince zotročuje a ožebračuje, vydírá je, vykořisťuje je maximální možnou měrou. Takže řada firem v České republice, ať už stavebních, zemědělských a tak dále, nefunguje tak, že když si najímá Ukrajince na práci, že si dá inzerát, nebo že se baví s těmi jednotlivými zaměstnanci ukrajinskými, ale objednává si de facto ten výkon práce u, často se tomu říká, u otrokáře, nebo u vyděrače a tak dále. Mají i handlivé názvy tyhle ty firmy. A samozřejmě, kam je potřeba nějakým způsobem je rozčlenovat, není možný je hodit do jednoho pytle a není možný je všechny označit za zločince. Nicméně ten náš stát nějakým způsobem trošičku zaspal už před tím rokem 2014 a samozřejmě určitě před touto fází války, která začala toho 24. února. A nemá tenhle systém úplně dobře pod kontrolou. To znamená, neexistuje třeba tady zákon o regulaci agentur zaměstnávající zahraniční dělníky.
jo, kde samozřejmě by to podléhalo nějaké kontrole zvýšené z hlediska ať už teda odvodů sociálního, zdravotního pojistného a i ochrany těch vlastních dělníků, kteří jestli se jim třeba ta provize, která se dělá to pro toho zprostředkovatele, jestli nějakým způsobem přiměřená, anebo jestli je to hrubé odrbávání a zotročování toho člověka. Tam samozřejmě další problém, který tady se projevoval v tom předtím rokem 2000, a to bylo to, že ti Ukrajinci, kteří tady byli obětí té trestné činnosti těch gangů, tak oni by si dokázali poradit. Jenomže ten gang znal bydliště rodiny. To znamená, oni byli vydíráni ne s tím, že se jim tady něco stane, ale s tím, že se stane něco rodině, která byla na Ukrajině, byla samozřejmě odkázána na ten výdělek toho dělníka, který tady nějakým způsobem pracoval. To znamená, to je to propojení toho, ten gang, že pracuje jaksi mezinárodně, že pracuje tady odírá toho pracujícího a ať už fakticky nebo jenom verbálně ohrožuje tu rodinu té oběti. Takže to samozřejmě hrozí znovu. To riziko je o to větší, že samozřejmě Zelenský nejspíš to přehnal se sněhem a propustil ty zločince, které navíc ozbrojil. To znamená, tam je potřeba zase, aby naše policie, naše zpravodajské služby místo toho, aby se zabývali tím, co jste uvedl na začátku, tak by bylo potřeba, aby se zabývali tím, jakou trestní minulost má těch 300 tisíc jaksi azylantů tady. A ti, kteří mají tu trestní minulost jaksi pochybnou, tak aby nějakým způsobem byli pod kontrolou nebo byli odsaď vyhozeni, protože prostě jaksi nesplňují ten azyl. My jsme se dokonce nezabývali ani o to, odkud z Ukrajiny přichází, ano. Jestli přichází z toho ohroženého území, nebo jestli přichází z území, kde se nic neděje a nic dít nebude, zcela zjevně, takže i tam je samozřejmě to pochybení. Takže přinese to velkou řadu problémů a samozřejmě oběti budou jak na české straně, to znamená, ať už to bude ta kriminalita, nějaké násilí, ať už sexuální, majetkové, majetková trestná činnost a tak dále. A samozřejmě obětí budou i Ukrajinci, kteří, když s nima mluvíte, tak samozřejmě se velmi obávají té vlny. Když jim řeknete, podívejte se, přicházejí další vaši, tak většinou vám ten Ukrajinec řekne, to nejsou naši. Jo, takže tak, jo, takže jako ty problémy samozřejmě to nějaké přinese, bude snaha samozřejmě obvinit z toho Ruskou federaci, no ale ta Ruská federace nemůže za to, že si nekontrolujeme, kdo na naše území přichází. Ruská federace nemůže za to, že nejsme schopni ohlídat schengenský prostor, jaké zboží do zahranice schengenského prostoru přichází. To jako to těžko můžeme chtít po Ruské federaci, aby nám sem posílil nějaké celníky nebo něco podobného a to by se nám hlídali, že? To si musíme prostě ohlídat sami. Další velké nebezpečí, nejenom pro Českou republiku, ale řekl bych pro celou Evropskou unii, je ta hysterie k tím, že se odmítají všechny komodity, které Ruská federace do Evropy, tedy k nám dovážela. Nejenom plyn, ropu, ale i nerostné bohatství, uhlí třeba a další, třeba nikl a takovéhle věci. A toto vše oni chtějí, ty šílenci, teďka totálně zrušit. Pane Skalický, jaké faktické nebezpečí hrozí, teď se nebudeme bavit o Evropě, ale České republice, pokud bychom opravdu přikročili k tomu, že bychom stoprocentně odmítli všechny dodávky z Ruské federace. Co by to pro nás jako pro Čechy znamenalo? No, asi nejdůležitější je furt ten plyn. My jsme, co se týče plynu, jsme vazalskou zemí Německa. Jeden z hříchů vlády Miloše Zemana byla to, že v roce 2001 takzvaně privatizovala plynovody, plynárenský průmysl, zásobníky a tak dále. Takže my jsme v situaci, že Německo má dlouhodobý kontrakt s Ruskou federací, kde kupuje plyn za nějakých 6 korun kubík.
nám ho potom prodává podle burzovní ceny, která je nyní díky té hysterii nějakých něco pod 30 korun. Hmm. Takže katastrofa samozřejmě a jak si Němci mastí kapsu díky této katastrofě, která teda byla spáchána v tom roce 2001. Nicméně, Česká republika spotřebovává přibližně 9 miliard kubíků za rok plynu, což když to přepočítáme, kolik z plynu je tepla, tak je to asi nějakých 95 terawatt hodin za rok. Část toho plynu samozřejmě se spotřebuje na výrobu elektřiny, které vyrábíme 84 terawatt hodin. To znamená, toho plynu spotřebovávám v těch terawatt hodinách více, než vyrábíme tady elektřiny. Ve chvíli, kdy 75% toho plynu je spotřebováno technologicky ve výrobních procesech, ve fabrikách a 25% samozřejmě hřeje domácnosti a lidi. Je na tom závislých 2,5 milionu domácností. Když budete počítat 2,5 člověka na domácnost, tak je to nějaké 6 milionů lidí. A tenhle z těch 9 miliard kubíků za rok, když zavedeme nějaká úspěšná opatření, obijeme si přes léto baráky polystyrenem a něco všechno, to třeba stáhneme o 10%, dobrý, ale moc ne, protože samozřejmě ta technologie, ten průmysl těch svých 75% bude chtít dál, anebo nebude, a když nebude, tak nebudeme vyrábět a nebudeme mít na výplaty a chcípneme hlady. Tak to jsou věci, které nějakým způsobem prostě do České republiky dostat musíme. A představy, že to dostaneme v nějakém zkapalněném plynu přes nějaké Američany, je samozřejmě lichá, protože nejsou ani odpařovací kapacity, to znamená ty terminály, které by z těch lodí ten plyn kapalný převedly na plyně a pustili do trůbek. Ty se budou muset budovat. To bude trvat několik let. Nejsou ani ty lodě a hlavně nejsou ani ty kapacity, které by ten plyn zkapalnily. Neskutečně je to samozřejmě dražší než ten ruský plyn, říká se, že asi třikrát. Uvolňuje se přitom spousta kysličku uhličitého do atmosféry, ten asi přestává vadit, zaplať pambu teda díky tomu, tak už nemáme uhlíkové náboženství, ale to je asi jediný klad. Takže to je samozřejmě ve chvíli, kdyby tyhle šílenci nějakým způsobem prosadili svojí, tak je to asi nejhorší vlastizrta, kterou můžou dopustit, protože tady skutečně nejen, že budeme generovat mrtví, protože lidi budou mrznout, budeme generovat hladoví, protože skutečně lidi nebudou mít na výplatu, protože v těch fabrikách se nic nevyrobí, ale my nebudeme mít ani plyn do těch krematorií, abychom ty mrtvoly, které takhle vyrobíme, spálili. Nedostane žádný plyn. Jo? Nemá, prostě nebude tady ten plyn. Nebude ve chvíli, kdy ten plyn, kdy se vypustí trubky, přestane v nich být ten přetlak toho zemního plynu, tak to znamená ozdušňování celých plynárenských soustav a to je prostě konec. Jo? Tam restaurace nevaří, hotely topí. Prostě ten život v České republice se vrátí prostě třeba o 100 let zpátky. Ale problém, že on se ani o 100 let zpátky vrátit nemůže, protože my tady nemáme ve fabrikách uhelné kotelny, aby jsme řekli, nakoupíme někde uhlí, třeba v Austrálii nebo v Americe nebo kdekoliv a budeme topit uhlím. No, to si neudělá ani člověk, který má byt v paneláku, protože by musel prosekat do panelu dírou, udělat si komín. A to samozřejmě nejde, protože by čudil tomu, kdo bydlí nad ním a prostě je to nesmysl. Kotelna pro paneláky samozřejmě předělat na uhlí bude stát desítky milionů. A předělat kotelnu velké fabriky na uhlí bude stát stovky milionů. A bude to trvat nějakou dobu. A po tu dobu se nebude tady nic vyrábět. To znamená, jestli si někdo myslí, že můžeme pomáhat Ukrajincům, kteří sem přišli, tak to samozřejmě můžeme, pokud budeme vyrábět, pokud budeme fungovat a pokud ta míra toho zadlužování, kterou nastavila tato vláda a kterou odstartovala ještě Babišova vláda, která je obecně šílená, bude nějakým způsobem udržitelná. Ve chvíli, kdy se ten život tady zastaví v důsledku nedostatku energie, no tak pochopitelně my budeme ty, kteří budeme třeba poslat od té Ukrajiny nějakou pomoc, jo? Protože tady skutečně ten život nějakým způsobem skončí. To kam nedojde. Já si vůbec nedokážu představit, jak bychom fungovali bez těch 95 terawatt hodin energie
s tím, že ji nahradíme něčím jiným. Elektriku ji nenahradíme, protože tu elektriku nějakým způsobem spotřebováváme a navíc části elektriky nevyrobíme, protože tu špičkou vyrábíme taky z částečně z plynu, to jsou ty kogenerační jednotky, který má ČES, E.ON, já nevím, co všecko, to jsou ty domy a tak dále, co běhá, to je ten ČES kogenerace. To je všechno plynové hospodářství. A my tady zastavíme průmysl, my tady nebudeme nic vyrábět. A další věc, která je samozřejmě poměrně velice důležitá, my tady zastavíme hnojení polí, protože samozřejmě výroba hnojiv je buď závislá na dovozu z Ruska a Běloruska, nebo na plynu. A ve chvíli, kdy ty naše pole, kde se tady hospodaří tisíce let, a tato česká kotlina je osídlená tisíce let a je tady zemědělství tisíce let, tak ta půda je poměrně dost vyčerpaná, to znamená, do té půdy, když chci sklidit, tak musím dát to, co s ní sklidím, a plus něco navíc, protože pochopitelně něco díky tomu, že ta půda už je dost jaksi vyčerpaná a díky eurochuntě jsme museli vybít stáda dobytka, to znamená to nejpřirozenější hnojení, které nějakým způsobem mělo přijít, a to byl trustě hospodářský zvířat spojený se slámou a tak dále. To tam chybí, to znamená chybí tam ta masa, chybí tam to správné biologické osídlení té půdy a cpeme tam jenom tu chemii, takže pochopitelně o to jsou větší nároky na ta hnojiva. Ve chvíli, kdy ta hnojiva nebudou, tak pochopitelně tady nastane hlad poměrně velice rychle. O hladu se hovoří už tím, že se netřeba neoseje na Ukrajině, i když nevím proč, protože skutečně ty válečné události se týkají poměrně velmi malého prostoru Ukrajiny. Ale nicméně je to samozřejmě možné, nebo že tam bude nějaké embargo na vývoz potravin a budou si je chtít nechat pro sebe, nebo budou čekat zvýšení cen, to samozřejmě nevím. Ale třeba bavil jsem se se zemědělcem, který dělá ekologické zemědělství, a to ekologické zemědělství samozřejmě je většinou bez umělých hnojiv, pesticidů a tak dále. Nicméně ekologické zemědělství hospodaří tady u nás asi na 15% plochy a dělá 1% produkce potravin. Takže si dokážeme představit, jestliže bychom nuceně přešli na toto v uvozovkách ekologické zemědělství, to znamená byli bez těch hnojiv, tak kolik by ty výnosy vypadaly a kolik těch potravin by tady vzniklo. A protože samozřejmě je velký tlak na to, abychom byli v potravinově soběstační, právě třeba s ohledem na události na Ukrajině, tak to je přesně proti zájmům České republiky nemít umělá hnojiva, nemít ten plyn, nemít energie na obdělávání pole, protože pochopitelně to znamená náš konec. Dávno před tou válečným šílenstvím na Ukrajině mezi Ruskou federací a Ukrajinou SPD varovalo před eventuálním hladomorem a požadovalo na sněmovně, aby odsouhlasila normy pro podporu českého zemědělství, abychom se vrátili do dob předlistopadových, kdy jsme byli v podstatě soběstační. Oni samozřejmě, ty pětikolka a ty, ale i Babišovci tehdy ještě, řvali, že samozřejmě tady nemůžeme pěstovat banány a kiwi a já nevím co ještě, ale tady se nejednalo o tohleto exotické plodiny, které se tady nikdy nepěstovaly, ale o to, co se tady vypěstovat dá. Když se, pane Skalický, co říkáte na to, že my jsme byli bramborářská velmoc a dneska většina brambor v našem obchodních řetězcích, tak jsou z dovozu. A nejenom to, dováží se všechno. To je velký problém, protože pochopitelně zemědělec se chová ekonomicky. A zemědělec se chová tak, že se snaží, aby z té půdy dostal co nejvíc peněz, nikoliv aby co nejlépe uživil své okolí. Takže pakliže vypěstuje brambory, tak je vypálí na špiritus a ty naleje do benzínu jako eurochuntou povinnou přísadu. Po případě se to prodá jako E85, jako líh, na který se jezdí auty. V případě, že vypěstuje kukuřici, tak jej nedá prasatům, ale prožený bioplynkou, kde z toho nesmyslně se dělá jakási
údajná zelená energie, která samozřejmě vůbec není zelená, protože na tu kukuřici se vyčerpala půda, použili jste pesticidy, to všechno se muselo vyrobit, použili se hnojiva, ty se taky museli vyrobit, k tomu se taky spálili fosilní paliva, musel jezdit traktor, musela jezdit ta samohybná sklízečka, která to sklidila, muselo se to fermentovat, to všechno žralo energii a potom se z toho nějaká energie jakoby pseudo vykáže jako zelená. Takže to je a samozřejmě řepka Babišova jako vrchol. To znamená, ve chvíli, kdy teďka vláda se pyšnila tím, že zrušila povinnost přimíchávání metylesteru kyseliny, metylesteru řepkového oleje do nafty, to má, že teda přestaneme ničit motory našich aut tím, co si tenkrát vymínil Babiš, tak zaprvé to udělala pozdě, protože řepka je ozim, takže to je zase ta. To je první problém. A druhý problém je samozřejmě tom, že ono by k tomu došlo stejně, protože metylester řepkového oleje si vyrábí tak, že na ten řepkový olej se působí hydroxidem draselným a metanolem. A ten metanol se zase musí vyrobit z toho plynu. To znamená, on ten metanol nebude a on by se ten metanol stejně jaksi nevyrobil, aby se vyrobil ten metylester. Po případě by se vyrobil tak draze, nebo by se musel dovést z Ruska, nebo nevím odkud, kde ten plyn bude. Takže doteďka se samozřejmě ještě ten metylester předal, protože ten zákon ještě dokonce ani není změněn. Nicméně jsem v velkém jaksi očekávání, co se s tímhle s tím vyhlášením vlády, které se ani do zákona zatím, pokud vím, nepromítlo, co se s tím stane, protože tady vznikne obrovské množství řepkového oleje, který, já nevím, jestli ho budeme chlastat povinně, nevím, co s ním budeme dělat, protože samozřejmě na to, aby se nalil do nafty, na to nebude ani zákonný podklad, ale hlavně na to nebude ani ten metylester, aby se z toho vyrobila ta složka toho paliva, protože samozřejmě lejt do nafty přímo ten řepkový olej, to by snesli možná traktory Zetor z 50. let, ale určitě ne moderní auta. Mm-hmm. Takže tak pochopitelně SPD mělo pravdu v tom, že tady víceméně mrháme, já nejsem věřící, jo, ale říkám, že my tady mrháme potravinami, darem božím, a zasluhujeme za tu nejpřísnější potrestání od Boha, prostě za to, jak se chováme k jídlu tím, že prostě, ať už to protahujeme, pardon, hrdlem nádrže, nebo ať to protahujeme nějakým tankem v bioplynové stanici a děláme z toho, co si můžeme vyrobit daleko snáze jinak, daleko levně jinak a daleko ekologičtě jinak, než tím, že připravíme lidi o jídlo. Máme tady taky další problém. A to jsou ti ukrajinští uprchlíci před válkou. Už jsme tady hovořili, že já jsem osobně přesvědčen, že těch uprchlíků opravdu před válkou je málo, protože tam se odtamtud ani nemohli dostat. To tady čteme, že tam ty obě strany, že tam zkrátka ty třeba Mariupolu a jinde, že nedovolují ty lidi nepouštějí odtamtud. Ale co říkáte, pane Skalický, na to, že tady pomaličku, polehoučku, vzniká po té počáteční euforii, vzniká nevol s těmi ukrajinskými uprchlíky, protože oni dostávají od státu takové benefity na úkor českých lidí, že to těm českým lidem už začíná vadit. Já jsem například četl na mainstreamu v nějaké diskuzi, že existují případy, že Ukrajinci utekli a vzali si sem celou rozvětlenou rodinu, samozřejmě z místa, kde se nebojuje, požádali o ty dávky, těch 5000 korun na osobu a měsíc a získala celá ta rodina celkem 42 000 korun a potom, kromě dvou, všichni ostatní odcestovali zase zpátky na tu Ukrajinu. Jo. A tohle to ti lidé se dovědí. Upřímně, ale proč to máme za zlý těm Ukrajincům? Ten Ukrajinec se chová logicky, vidí, že někdo dává peníze zadarmo za nic nekontroluje,
no tak si o ně řekne. To je jako upřímně řečeno, samozřejmě to, že naši lidé budou Ukrajince nenávidět, to víme všichni. Ta nenávist vůči Ukrajincům tady vznikne a bude velmi nevybíravá, bude to velmi ošklivý. Ale upřímně řečeno, za to bych nevinil toho Ukrajince, za to, že si sem dojede pro 5 000 korun a odjede zpátky. To je upřímně řečeno, ta chyba je úplně někde jinde. Ta chyba je na straně toho, kdo nekontroloval, odkud přichází, kdo nekontroloval, zda utíká před válkou, kdo nekontroloval, zda opravdu potřebuje pomoc a kdo ho nekontroluje, jak se dá nakládat, kdo ty podmínky nestanovil. Přeci ten Ukrajinec nemá podmínku, že když si veme 5 000 korun, že tady musí zůstat. On může kdykoliv odjet zpátky. Je to jeho právo. Takže on nic neporušil, ten Ukrajinec opravdu nic neporušil a já se domnívám, že se prostě chová tržně nebo prostě logicky, ale ta hloupost je prostě jinde. Ta hloupost je prostě na straně orgánů České republiky, kteří toto zavedli a kteří toto praktikují. Já jsem o tom hovořil, pane Skalický, samozřejmě s vámi souhlasím, je to vina našeho státu, který se to nedokázal ohlídat. Tohle to se dělo i s jiným etnikem. Ale já jsem spíš se obával jiné věci. Obával jsem se, že tady co nevidět, vznikne napětí mezi majoritou, tedy Čechy, a tou ukrajinskou minoritou, kterých teď tady máme už asi 400 tisíc. A navíc, podle slov pana, myslím, že Rakušana, tak většina až 90% tady hodlají zůstat nastálo. A protože stále platí usnesení charty OSN z roku 1947 o scelování rodin uprchlíků, tak je možné, že až to bude po té válce na Ukrajině možné, takže k těm ženám a dětem se sem vrátí i ti muži, kteří tady ještě nebyli, ale kteří jsou někde v té Ukrajině. A potom no, tady... ale to je zase věcí našeho státu, no, jestli tu rodinu scelíme na Ukrajině nebo tady. Protože ve chvíli, kdy nebude na Ukrajině válka, není důvod, aby měli dále statut uprchlíka. Jo? To už jsme jako u Palestinců, kteří mají statut uprchlíka, já nevím, 50-100 let. Jo? Ano, takhle to nejde. Uprchlík je ten, který před něčím prchá a měl by prokázat, že prchá před nějakým reálným rizikem, ať je to náboženský, ať je to válka, ať je to pronásledování za nějakou sexuální minoritu nebo něco podobného. Prostě to, co my uznáváme, že může být a někde jinde to uznávat jako budou, že to taky nesmí být, tak chápu, že ten člověk prchá. Ale ve chvíli se ta situace změní, kdy nemá důvod být prchajícím, no tak samozřejmě nemá důvod dále tady požívat toho azylu. To znamená, ve chvíli, kdy zase požadujeme to po naší vládě, aby Ukrajince, kteří se budou chtít scelovat rodiny, no tak aby ty rodiny scelovaly na Ukrajině. Já spíš jsem zvědavý na jednu věc. Máme tady řadu Ukrajinců mužů, kteří jednoznačně porušili ukrajinské zákony, to znamená vyhli se jaksi odvodní povinnosti vojenské služby nástupu do ozbrojených sil. A teď je otázka, jak se k tomu náš stát postaví, až Ukrajina třeba bude mít nějaký jaksi čas se tomu věnovat a bude řešit trestnou činnost těchto svých mužů a bude třeba požadovat jejich vydání k potrestání na Ukrajinu. S tím, že teda by měli být souzeni za to, že nenastoupili tu službu v ozbrojených silách Ukrajiny. A jestli tento stát řekne, chráníme Ukrajince, to znamená nevydáme a máte smůlu, nebo bude stát dále za Ukrajinou, jak má pan Fiala na svém Twitteru, nebo jak je to má, a ty lidi vydá. To bude poměrně velké dilema, jak pro premiéra, tak pro ministra spravedlnosti, co s tím bude dělat, protože ti lidé jednoznačně porušili ukrajinské zákony, ti lidé prostě se provinili proti Ukrajině a pochopitelně bude na České republice, aby to řešila. Samozřejmě je možné, že to dojde nějakým, že někde pod stolem se to vyřeší tak, že se Ukrajině vysvětlí, že ty lidi chtít nemá. To samozřejmě nelze toto diplomatické řešení
jaksi předvídat a nazvání vyloučit, ale to je otázka, jak se bude chovat prostě třeba k ostatním zemím. Jinak vy jste zmínil ty prchající skutečně z těch bojových zón a v těch bojových zónách většinou se bojuje tam, kde je převaha ruského obyvatelstva, to znamená, nebo Ukrajinců ruské národnosti, abych se vyjádřil přesně, to znamená, tam ten exodus samozřejmě směřoval primárně do Ruské federace, že jo. Takže my, ty Ukrajince, kteří prchají ze Lvova, z podkarpatské Rusy a tak dále, kde jestliže dojde k výbuchu, tak je to pouze muniční sklad ukrajinské armády nebo nějaký transport, který veze různé dárky, co si Ukrajina nazbírala v zemích NATO, tak tam samozřejmě před válkou nemá nikdo ksi důvod unikat, protože pochopitelně spíš uniká před nějakou místní mafií nebo před chudobou, je to ekonomická migrace, ale není to únik před válečnými událostmi, ke kterým tam nedochází. Poslední takové srovnání před přestávkou, potom budeme pokračovat. Co říkáte, pane Skalický, na to, že když byla už v 21. století nebo koncem 20. století, když vypukla válka v Jugoslávii, tak sem šla taky velké množství běženců. Ti běženci, mnozí z nich, velká většina z nich tady zůstali, nejsou s nimi problémy, ale podstatný rozdíl. Naše vlády tehdejší vůbec nepoužívaly takové humanitární šílenství pro ty běžence, jako teď pro ty Ukrajince. Já si kolikrát už připadám, když jedu přes Prahu, že jsem někde v Kyjevě, protože naše české tramvaje v Praze vozí ukrajinské vlajky a mně to připadá jako šílenství. Tak srovnejte to, proč tedy tehdy se to nedělo a byly tam opravdu příšerné osudy některých lidí a proč se to teď děje, i když některé osudy těch lidí jsou příšerné taky. No, tenkrát to byla válka agresora Spojených států proti Jugoslávii. Jestli myslíte ten závěr toho 20. století, znamená rok 1998. Ano. To znamená, tam těžko si a navíc bohužel Česká republika, tam byly přehlasováni dva stateční ministři a Česká republika se stala jaksi spolupachatelem té agrese, tím, že umožnila prostě těm terorizujícím letadlům tady tankovat a tady mezi přistávat a nějakým způsobem prostě se na tom podílet. Takže pochopitelně tenkrát, kdybychom chtěli volepovat tramvaje, tak jsme mohli buď volepit vlajkou agresora, to znamená vlajkou Spojených států, anebo jsme museli olepit tramvaje vlajkou Srbska, to znamená vlajkou napadeného, vlajkou oběti, ale pochopitelně to by se jaksi nějakým americkým agentům, kteří tedy měli na starosti tu manipulaci, ať už veřejného mínění, nebo i těch našich představitelů, jako byl Havel a podobně, tak to by se jim nelíbilo. To znamená, víceméně tady nebyl prostor pro tu politizaci toho konfliktu, tady byl prostor prostě pro nějaké poskytnutí azylu nějakým obětem, kterých upřímně většinou tenkrát nebylo ani, nešlo se moc, protože většinou to skončilo v Rakousku a to, co bylo blíž té postižené oblasti. Co se týče současné době, tak pochopitelně, jak už jsem předesílal, to, že na Ukrajině jsou rysy fašismu, to, že batalion Azov má ve znaku Černé slunce, což je symbol, kterým je vybavena ta největší svatyně SS na hradě Ravensburg, kterou tam dělal pro to svoje okultní konání Himmler, že jo. Takže a to, že skutečně na tu černou minulost prostě nějakým způsobem se na té Ukrajině nevazuje, to, že jsou tam ty tábory dětské, kde se ty děti indoktrinují v této doktríně po vzoru teda té Hitlerovy mládeže, že, která nějakým způsobem indoktrinovala děti ve 30. letech v Německu. To jsou prostě fakta a ty samozřejmě se snažíme nějakým způsobem tady tou, nebo my ne, my se snažíme tomu bránit, ale samozřejmě ti zaplacení, ať už mediální žumpy, anebo ty agenti se snaží nějakým
způsobem prostě to tady zastřít, to tady nějakým způsobem překřičet něčím. A jeden ze způsobů, jak to překřičet, tyto problémy, je to, že se všude vylepí ty modrožluté nálepky a modrožluté praporky, a o tomto se samozřejmě zajetě mlčí a říká se, stojíme za Ukrajinou, ale nikdo už neřekne, že stát za Ukrajinou prostě znamená nejen teda stát za lidmi, kteří trpí, ale teda i stát za tím fašismem, který nějakým způsobem tam tou společností prorůstá, stát za místními oligarchy, za Kolomojským, který je samozřejmě stíhán i ve Spojených, bo i je předmětem sankcí ve Spojených státech, přestože pro ně pracuje, protože prostě to, co provádí, je tak nemyslitelné. To jsou neuvěřitelné věci. Takže stát za Porošenkem, který se fotil právě s vojáky, který měli symboly na přilbách té třetí divize SS, že jo? Ano, ano. Takže čokoládový král, mimochodem doba vyváží čokoládu i k nám, i do Ruska, nikomu to nevadí, také tam samozřejmě spor mezi Zelenským, respektive mezi Kolomojským a Porošenkem, takže Zelenský do toho vstupuje díky té funkci, kterou mu Kolomojský koupil a nějakým způsobem společně likvidují Porošenka a obvinil z vlasti zrady a podobné věci. Takže to znamená prostě, já nevím, ve chvíli, kdy za něčím stojím, tak musím stát za celkem. To znamená, nemohu si vybrat, že stojím za chudákem, který je Ukrajinec rodem i národností a uniká zraněný z Mariupolu, tak to samozřejmě si to zaslouží, ale bohužel teda tím, že stojíme za Ukrajinu, stojíme i za tím Kolomojským, stojíme i za tím batalionem Azov, stojíme prostě za nacbataliony, který neváhali a mezi paneláky prostě rozmístili grady, stojíme za nacbataliony, který si berou jako rukojmí civilní obyvatelstvo. Prostě je to potřeba se na to koukat jako na celek a tak to vzít. Jo? A je to samozřejmě velice tristní a velice smutné. Tak, pane Skalický, máme po 20. hodině, takže my si teď dáme do 4:09 přestávku a potom budeme pokračovat. Povídání a vyvážení, přátelé, můžete psát na pana Jana Skalického dotazy buď SMS-kami nebo potom i telefonem do přísílání na telefon 731 720 756, to je do studia Beta. No a my se opět uslyšíme, pane Skalický, ve 4:09, ano? Budu se těšit. Já taky. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se. Ano, a já přeji ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům. Já vám přeji taky dobrý večer ještě jednou a ještě bych připomněl, abyste, vážení přátelé, na pana Skalického psali a dotazy SMS-kami, protože my ještě teďka si budeme chvilku povídat a pak budete moct i volat přímo do vysílání. Pane Skalický, ještě jedno téma by mě zajímalo. Co říkáte na to, jak se ve světě v podstatě likviduje veškerý ruský majetek. No, typický případ je ta... Já z toho mám úplný děs. A mám z toho děs z jednoho prostého důvodu, protože z historie víme, jak se nakládalo v třetí říši s židovským majetkem. Ano. Majetek se arizoval. A teď se arizuje ruský majetek a ve chvíli, kdy toto projde a toto proběhne, tak bude možno arizovat jakýkoliv majetek. To znamená, bude prolomeno tabu té naší civilizace, té naší společnosti, že majetek je nedotknutelný. To znamená, fašisté a komunisté samozřejmě toto nerespektovali a byly to totalitní režimy. Konec konců jejich chování odsuzujeme i ty násilnosti, které s tím byly spojené a tak dále. Jsme normální lidi. A teď dochází k tomu, že se za prvé ničí a za druhé je snaha nějakým způsobem ukrást majetek, který je ruský nebo který patří Rusům. Třeba hned na začátku těch událostí této fáze války, která teda, jak řekl pan Zelenský, je od roku 2014, ale této fáze války, která začala toho 24. února, došlo k víceméně pravděpodobně zpravodajskými službami vyprovokovanému útoku na Sberbank.
Ano. Který samozřejmě skončil ranem na banku a žádná banka nevydrží ran, to znamená, banka šla k čertu. To znamená, tady došlo k útoku na majetek, který byl ruské, nebo který byla to akciová společnost, která byla působila ve více evropských státech, tady působila další evropská nebo další akciová společnost, která byla 100% vlastněna tou akciovou společností evropskou a ta evropská byla vlastněna ruskou Sberbank. A víceméně Evropa měla pod kontrolou fungující, vynikající banku, která byla velice dobře hodnocená. Jestli odebíráte nějaký takový podnikatelský periodikum, který se jmenuje Prosperita, tak ještě v únorovém vydání tam byl na první stránce prostě oslavný článek na tom, jak hezky funguje Sberbanka, jak je to všechno prima. Měli program pro města a obce, to znamená spousta města a obcí tam měla peníze, měl tam peníze kraj Vysočina, ten tam měl něco přes miliardu, tuším. A najednou prostě přišli události 24. února a první, co se stalo, byl útok na Sberbank. Místo toho, aby Evropa si vážila toho, že ten majetek je na území Evropské unie a že ho nějakým způsobem může regulovat, kontrolovat, protože samozřejmě po skončení té války vznikne řada majetkových sporů, třeba ta Ukrajina už nezůstane jako jeden stát, ale bude to rozděleno minimálně mezi ten Donbas, Doněckou lidovou republiku, Luhanskou lidovou republiku, otázka, co se stane s Chersonem, Chersonskou oblastí, teďka se tam hlasuje další připojení a tak dále. Ano. To znamená, vznikne tam řada majetkových problémů, kde tu pozici Evropy by posílilo to, že drží nějaký ruský majetek, který buď může tomu Rusku přiznat, nebo ho může přiznat jako náhradu nějaký škody někomu a tak dále. Ne, Evropská unie, nebo v Evropské unii zpravodajské služby, nevím jestli americký nebo evropský, ale šli na to, že ten majetek zničili a není z toho nic. To znamená, ani Ukrajinci z toho nebudou mít, ani Rusové z toho nebudou, ani my z toho nebudou. Máme z toho jenom škody a oči pro pláč. Takže to je první věc, která se tady samozřejmě stala. Pochopitelně pochybuju o tom, že Bezpečnostní informační služba bude pátrat potom a policie, kdo ten ran vyvolal a bude si z toho brát nějaké poučení, otázka, jestli to náhodou třeba nebyly jich nadřízení a tak dále z Langley. A tak to je jedna věc, to je ničení toho majetku, jo, které samozřejmě je od toho, že se tady toleruje sprejerství, když někdo napíše handlivý nápis na ruského prezidenta nebo na Ruskou federaci, takže už to není sprejerství a už se za to netrestá, až po to zničení té banky, která samozřejmě byla v rukách Evropy, evropského regulátora a mohlo se s tím majetkem nakládat, jak bylo potřeba. A byl to skutečně ruský státní majetek, to znamená, nešlo o majetek ruské osoby, Rusa, na národnostně, ale ruského státu. Pak je další problém, samozřejmě to, co jsem zmínil, to je majetek Rusů, ruských osob. Dokonce proběhlo v našich médiích mainstreamových, že tady nějakých 12 000 subjektů, které jsou navázány na Rusko a že se inventarizují. Takže my už inventarizujeme majetek, který patří Rusům, nejspíš proto, abychom ho mohli ukrást. Ano. Což je, říkám, to mě neuvěřitelně děsí, protože potom vám někdo ukradne majetek, protože jste mladý, protože jste starý, protože jste chlap, protože jste homosexuál nebo heterosexuál, to už je úplně jedno. Vždycky se najde důvod, prostě prolomí se to tabu, že prostě majetek je nedotknutelný a lze ho zabavit pouze v zákonem stanovených případech, to znamená třeba jako náhradu škody, když někoho poškodím a spáchám nějaký trestní čin nebo něco podobného. Takže to pochopitelně to je víceméně ústup té naší civilizace od těch a přechod na to, co praktikoval Adolf Hitler nebo Josef Vissarionovič Džugašvili, zvaný Stalin. Takže to opravdu ne, to se mi nelíbí, nebo co tady začal praktikovat Gottwald po roce 1948. Ono to mě velmi děsí. Mě to taky děsí a navíc máme tady situaci, kdy v podstatě ruští sportovci jsou odmítáni na různých vrcholných světových, můžu říct světových akcích, jenom proto, že jsou Rusové. A to mně připadá právě, já mám rád historii, to mně připadá právě leta 30., kdy v Německu židovští sportovci, vrcholoví židovští sportovci, byli tam třeba například v německém národním manšaftu ve fotbale tehdy, jich tam bylo asi čtyři, tak nesměli z rasových důvodů reprezentovat Německo.
Přesně tak. Já jsem viděl dokument o nějaké skokance německé právě s tím, že měla židovský původ, takže byla vyloučena víceméně i z olympijských her v roce 1936. Ano, ano. Takže to je, je to přesně tohleto. Prostě vracíme se do té doby, kterou slušný člověk odsoudí a slušný člověk se nad ní otřese hrůzou. Nicméně máme tady prostě aktivní ať už agenty, zločince, anebo pouze jenom debily, kteří tuto dobu vyvolávají a nějakým způsobem tu nenávist mezi lidmi generují. Takže říkám, je to velice znepokojivý vývoj a obávám se, že částečně samozřejmě je plánovaný, částečně prostě tu nenávist ve společnosti tu tady generoval komunismus, takže toto bych viděl jako logické pokračování generování nenávisti ve společnosti v další level, ještě horší pochopitelně a prostě máme nepřítele, na kterého budeme ukazovat, který za všechno může. Konec konců pan Fiala si dal na Facebook i na Twitter krásné heslo, že jako vláda se zabývají tím, jak nás ochránit před hospodářskou válkou, kterou proti nám vede Ruská federace. Čímž nejspíš myslel asi to, že jsme si víceméně tím, jak uvalujeme v rámci Evropy ty takzvané sankce na Ruskou federaci, jsme si prostřelili koleno, takže pochopitelně Fiala to prezentuje jako, že Ruská federace proti nám vede nějakou hospodářskou válku. To je prostě šílený. Samozřejmě to šílený, protože jsem se taky dočetl, že proud, plyn, který jde přes Ukrajinu, nikoliv ten Nord Stream 1, 2, takže přesně proudí tak, jak bylo nasmlouváno. Navíc Maďarsko si ten plyn smluvně pojistilo bez ohledu na nějakou Evropskou unii. Německo má dokonce smlouvu s dodávkami plynu až do, já nevím, roku asi 2030, anebo tak nějak kolem, 28-30, nejsem si jistý přesně, a proudí tam ten plyn taky, takže Rusové podle mého názoru ty svý smlouvy plní. Ale teď mi řekněte no, jednu... Rusové plní všecko do puntíku a Rusové dokonce plní to, že Gazprom platí Ukrajině transitní poplatky za ten plyn, který se do Evropy vyváží. To znamená, že nějaký blbeček tady říká, že poškodíme Putina, když si uděláme doma zimu, tak poškodíme taky Ukrajinu, protože pochopitelně ty transitní poplatky platí Gazprom Ukrajině. Ano, platí je a platí je, já to jsem taky dočetl na mainstreamu, že je platí dobře, jako v pořádku. Tak platí je dobře, samozřejmě. Naprosto přesně, protože pochopitelně by měli důvod to Ukrajince vypnout a byli by v právu, že jo? Takže to si samozřejmě nikdo nedovolí tohle to porušit. Stejně tak jako Rusko nám v průběhu března dodalo palivo na 2 a na 3 roky pro Temelín a Dukovany, čímž zajistilo polovinu naší výroby elektrické energie na tu dobu 2 až 3 let, přestože se chováme tak, jak se chováme. To prostě, to jsou nespochybnitelná fakta, s tím, že prostě to Rusko halt spolehlivý dodavatel je, toho svého postavení nějak nezneužilo. Prostě tak to je. No. Pane Skalický, ještě jedna věc by mě zajímala váš názor. Už od doby covidu jsme viděli, jak se polarizovala česká společnost, jak se v podstatě agresivizovala jeden vůči druhému. A teď to v podstatě graduje. Já jsem jako kluk, když jsme museli mít školní povinnou četbu Pavka Korčagin, tak já jsem to čet s nechutí, abych se, a to má to čtu rád, tak jsem to čet s nechutí, protože jsem si nedokázal představit a ne, v té své dětské hlavičce jsem si nemohl srovnat, jak bych já mohl udat svého otce. A tehdy se dělalo z Pavky Korčagina se dělal hrdina. Pavlík Morozov, ne Korčagin. Ne, pardon, Morozov samozřejmě. Morozov je ten udavač idiotský. Tak, Morozov, to jsem se spojil, ano, Morozov. Korčagin byl někdo jiný. A teďka se podívejme, jak se nabubřele tvářil ten kluk, který si nahrál tu učitelku paní Bednářovou a jeho otec
A já jsem si tak, když jsem to viděl na tom internetu, protože televizi neposlouchám, tak jsem si najednou vzpomněl právě na toho Pavlíka Morozova. Pane Skalický, to už jsme dostáváme pomalu do doby, kdy bude jeden člověk udávat toho druhého, jenom proto, že mu bude třeba závidět lepší auto nebo větší zahradu? Tam už jsme, víceméně. My jako Češi máme řadu špatných vlastností a udavačství je jedna z nich. Na internetu najdete jaksi dokument, který vydalo Gestapo a který vyzývá víceméně protektorátní občany, aby se svými oznámeními se obraceli především na protektorátní policii a neobtěžovali Gestapo, protože pochopitelně už tehdy se ti naši předkové chovali tak, jako se chováme dnes, to znamená ten někoho udal za to, že choval prase na černo, ten zase někdo udal někoho, protože mu chodil za ženou a podobné věci a snažili se nějakým způsobem, přestože tenkrát to samozřejmě stálo život nebo mohlo stát život, tak do toho zatahovali i ty říšské okupační orgány. Teď bohužel díky tomu procesu debilizace, který tady běží těch 30 let a který zejména právě postihl tu mladší generaci, což je jak ten zobrazený chlapec, tak zřejmě už i jeho otec, protože ten už je asi tou generací postižen. Takže ta debilizace prostě tuto naši vlastnost nesmírně rozvinula. Takže místo toho, abychom se chovali tak, jako se choval ten zmíněný ministr vnitra Pavel, v roce 1968 a to udavačství nějakým způsobem potlačovali a nějakým způsobem postihovali i nedůvodné udavače, ty, kteří prostě nějakým způsobem to myslí ve zlem a chtějí někoho poškodit, tak to udavačství podporujeme a víceméně tuto naši negativní vlastnost jako Čechů nějakým způsobem zveličujeme nebo jaksi navyšujeme. Takže ta situace tady velice nepěkná, bohužel nejvíce postižena ta generace, která nezažila tu dobu před rokem 1989, to znamená ti, kteří žijí v tom, jak špatně se tady žilo a jaký tady byl teror a já nevím co všecko. Samozřejmě to nebylo všechno v pořádku, proto jsme se snažili, aby to šlo pryč, aby bylo lépe. Bohužel se nám to nepovedlo, je hůře, ale prostě snaha z naší strany dobrá vůle byla, byli jsme tenkrát nevzdělaní, byli jsme hloupí, věřili jsme tomu, co říká CIA na svobodné Evropě. A prostě zvolali jsme to. Prostě omlouvám se všem mladším, prostě cinkal jsem klíčem jako blbeček. Ale a taky. Prostě je to tak, nemůžu se z toho vylhávat, prostě taková situace byla, roznášeli jsme nějaký samizdat a rozšiřovali Havlovy hry a podobné věci. Prostě to jsme dělali. Omlouvám se skutečně za to, je mi to hluboce trapný, protože prostě ta situace, do které to skočilo, tak to opravdu jsme nechtěli. Nechtěli jsme už nikdy žádný politický vězně. Vidím, že političtí vězni už prostě se tady připravují, už jsou tady rozsudky nějaké, už jsou tady obvinění, koneckonců dneska jste říkal vy. Chtěli jsme svobodné volby, tak už vidíme, že tady svobodné volby být nemohou, protože buď se tady dělají puče volební, to znamená, a dva dny přes volbama se zveřejní úmyslně nějaký materiál. Teďka to vidíme ve Francii na Madame Le Pen. Viděl, poznal to Babiš, protože samozřejmě Babiš si nebyl schopen ohlídat bezpečnostní službu, takže tím pádem prostě proti němu ten puč byl proveden tady s Panama Papers. Poznal to Paroubek v puči na sebe. Ano. Poznal to Václav Klaus, kde tady byl svržen pučem, že jo, zločineckým, který měl za úkol prostě sem dosadit vládu Loutkovou, která zajistila vstup do NATO a zajistila do rozkradání bankovního sektoru. Takže je to skutečně katastrofa, k čemu tady došlo a je mi to strašně líto, ale prostě je to tak, no. Jdu na otázky, které došly SMS-kami. Dobrý večer, pánové. Pane Skalický, jak se díváte na současné působení prezidenta Miloše Zemana v otázkách ukrajinského konfliktu? Já jsem mu kdysi věřila a hodně jsem mu věřila, volila jsem ho po dvakrát, ale teď z něj mám někdy až husí kůži. Jak vidíte jeho působení vy v současné době? Píše posluchačka Pavlína. Já jsem samozřejmě voličem
Miloše Semana byl také dvakrát. Já taky. Je to levicový politik, nicméně samozřejmě v těch volbách nebyla jiná volba, než volit jeho. Jo? A upřímně řečeno, kdyby ty kandidáti proti němu, kteří stáli, kdyby se to opakovalo, tak i po tom, co Miloš Zeman řekl a co udělal, tak by ho volil znova. Protože prostě ti proti těm, ať to byl Schwarzenberg nebo ať to byl Drahoš, tak ty byli tak šílení, že prostě přes to všechno zklamání, které ta poslední doba mi ve vztahu k panu prezidentovi přinesla, tak prostě už je to jen volba menšího zla, ale je to prostě, je to tak, samozřejmě jsem velmi zklamán, ať už z té milosti, která samozřejmě mu určitě pověsti nepřidala. Nicméně samozřejmě nejsme tak daleko, jako byl Václav Havel, který teda omilostňoval vraha, že jo? Ano. Pana Odložila. Protože to byl syn kámošky, že jo, nebo omilostňoval podvodnici Chadimovou, že jo, která dělala podvody s restitučními nároky, tuším, že se tak ta paní jmenovala. Ano, ano. Takže a samozřejmě spoustu dalších vrahů a zločinců, takže toto samozřejmě ta manipulace s tou veřejnou zakázkou toho pana Baláka, tuším, jak se jmenuje, je smutná věc, nicméně prostě je to jeho právo a můžeme na tím být maximálně smutní. To, co se dělo kolem covidismu a to, co se dělo víceméně s tím jaksi vyjádřením pana prezidenta k tomu pokračování, tomu dalšímu kolu války na Ukrajině, tak to samozřejmě rozesmutnilo, ale jako nic víc mi udělám. Máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem vás chtěla poděkovat, pane Kapale, za vaše pořady. Jsou výborný. Panu Skaliskému taky i posluchačům. Zuzana z Prahy. Já jsem chtěla jenom podotknout, jestli můžu, že mně přijde, že přesun těch Ukrajinců do Čech je cíleně dělaný. Že jich tady má být snad až 2 miliony a že chtějí zničit úplně jakoby národy, nejen Českou republiku, ale i v Evropě. Že dochází k nacifikaci Evropy, ano. Nacifikaci České republiky a myslím si, že nevím, jestli to můžu říct, že máme nacistickou vládu, která podporuje nacismu. A tím, že vlastně to, co dělají, tak oni, já si připadám, jako kdybych byla v okupované České republice. Tak já všude slyším ukrajinštinu, všude vidím vlajky, podporujou prostě Ukrajince, nelíbí se mi to, vůbec toho nemám dobrý pocit, protože mi to přijde ne jako záchrana uprchlíků, protože přesně ty uprchlíci, který by tady měli být, ty se sem nedostanou. Takže mi to přijde jako okupace České republiky. Tak jenom to jenom k tomu, jak jste o tom mluvili. A pak jsem chtěla říct, že jsem slyšela, že ten průtok toho plynu, který jde vlastně těma trubkama plynojemem, nebo jak se to jmenuje, přes Ukrajinu, tak nám to Ukrajinci zvýšili o 1/3 peněz. Transfer, ano, zvýšili transfer za průtok, to je pravda. To udělali jako za to, že jim dáváme tolik peněz a tak jim pomáháme. Ano, ano, ano. To mně přijde úplně příšerný, protože oni nám sem přišli poroučet. Za nic nepoděkujou a to je přesně to nacistické smýšlení. A je to přesně to, že oni nás vidí jako slabochy a když budou chtít, tak nás opravdu nás pokoří a dají nás na druhou kolej, protože už teď jsme jako občani druhé kategorie. To jenom k tomu jsem chtěla říct, jestli teda to je pravda s tím a jaký teda na to máte názor na to, že si nám dovolili i přes veškerou pomoc nám zvýšit tenhle ten transfer. A jestli, kdyby se člověk měl odstěhovat, si myslíte, jestli by vůbec v Evropě bylo i díky tomu, že se budou vracet k tomu, že budou chtít udělat povinné očkování, tak jestli v Evropě vůbec by byl nějaký stát, nebo třeba Mexiko, Peru, a nebo mě napadlo Thajsko. Tak jestli byste poradili, kam vlastně, kdyby člověk už opravdu utekl,
vlastně před tím, co se tady děje a vlastně i před těma českýma lidma, protože mně se nelíbí právě to udávání a ten český charakter, už toho mám až nad hlavu. Tak kdybyste mě mohli odpovědět, budu velmi ráda a ještě jednou vám za všechno děkuju. Moc ráda vás poslouchám. Díky moc, poslouchejte v rádiu, ano? Ano, děkuji za důvěru a potom teda pokusím se odpovědět na tu řadu otázek. První otázka, poplatky za transfer. Ty smluvní ceny jsou většinou konstruovány tak, že třeba ten německý odběratel, u nás má smlouvy s Gazpromem pouze ČES nějaké, ale jinak bereme od toho přes ty Němce, samozřejmě za to řádné výpalné, které Němcům se to platí. Tak ty jsou konstruovány tak, že ten Gazprom ten plyn platí s dodávkou do toho Německa. To znamená, jestliže Ukrajinci budou manipulovat s cenou tranzitu, tak by to mělo být ve vztahu ke Gazpromu a k Ruské federaci, nikoliv k nám. Takže já tu informaci o zvýšení cen plynu jsem zaregistroval, cen za tranzit jsem zaregistroval, ale považuji za nepotvrzenou. To znamená, já bych ji chopal bych se k ní zatím opatrně a samozřejmě musel bych nahlédnout do těch jednotlivých kontraktů, jak je to tam stanoveno, ale většinou to, co jsem se mohl s tím seznámit, bylo o tom, že Gazprom hradí cenu toho tranzitu a ten plyn dodává včetně toho tranzitního poplatku, který platí Ukrajině, třeba v tom Německu ho dodává. Co se týče toho rozkladu té české společnosti, tak máte pravdu, že skutečně ten rozklad je celoevropský a bude záležet na vládní garnituře, jak se postaví k zájmu těch Ukrajinců, kteří říkají, že tady třeba budou chtít zůstat, jak se k tomu zájmu postaví, jestli jim to umožní. A je to samozřejmě na nás, jako na občanech České republiky, jaký tlak vyvoláme na tu vládu, aby třeba tady zůstali lidi pouze, o které bude mít Česká republika zájem, a nikoli to, že budou chtít tady zůstat, protože samozřejmě, když já budu chtít někde zůstat, když já jsem byl mladý kluk a chtěl jsem emigrovat z Československé socialistické republiky, tak to nebylo, že bych chtěl někde zůstat, protože by mě kopli do zadku, ale samozřejmě musel jsem si vybírat zem, o kterou bych měl zájem já a která by měla zájem o mě. To znamená, musel to být konsenzus těch obou možností. Samozřejmě potom z toho sešlo, tam jsem neodešel, ale nicméně tuto úvahu jsem měl. Ale vždycky tam byla ta úvaha, já do té země chci a ta země přijme mě. Jestli mě nepřijme, musím jinam, protože pochopitelně o mě nemá zájem. Takže o tom to je, je to skutečně o vyvolání tlaku na vládnoucí garnituru, aby skutečně tady zůstali pouze ti, kteří o to budou mít zájem tady zůstat a o které Česká republika a my jako občané budeme mít zájem také. Co se týče jaksi bezpečné země, tak v současné době se povedly volby v Maďarsku, takže tam na 4 roky snad bude klid, bude tam samozřejmě, budou tam útoky na Orbána, budou tam se organizovat puče a doufám, že maďarská zpravodajská služba je neinfiltrovaná jaksi CIA a podobnými organizacemi a ustojí to. A maďarský volič je dostatečně kvalifikovaný na to, aby se nenechal nachytat na lep, jako se nechal nachytat ukrajinský volič, nebo jako se nechal nachytat český volič. A další země, kde proběhly volby, a kde ta situace, sice ta země není bohatá, ale kde ta situace bude, řekl bych, příznivá pro svobodu a pro život, je Srbsko. Srbsko není členem žádného paktu, Srbsko není členem Evropské unie, byť je to teda samozřejmě evropská země a je kousek od nás a srbský jazyk je podobný našemu, to znamená, neměli bychom mít problém se tam narozumět třeba od toho Maďarska domluvit. Já si nedokážu představit, že se učím maďarsky, ale dokážu si představit, že se učím srbsky. Takže to jsou dva státy, které mě napadají, kam by se člověk v zoufalství mohl uchýlit, ale pozor. Kdyby člověk se měl uchýlit třeba na důchod, tak dochází k inflaci v rámci Evropské unie, a bez ohledu na to, jestli se jedná o eurozónu nebo o země mimo eurozónu, jako je třeba Česká republika nebo Polsko. A jak už psal pan Lukáš Kovanda, ekonom, hrozí tady jakýsi Bretton Woods 3, kdy peníze, které se dají natisknout, přestanou mít cenu. A cenu bude mít ropa, plyn, obilí, prostě komodity, zlato, komodity, které se natisknout nedají, které se musí vypěstovat, vyrobit a které jsou k něčemu.
Takže kdyby se třeba někdo z nás chtěl rozhodnout, že stráví podzim života v Srbsku a bude k tomu potřebovat ten důchod, který mu tady bude vyměřen, tak se mu může stát, že za ten důchod si v tom Srbsku nekoupí ani 3 rohlíky za pár let. Protože pochopitelně nás tady čeká ekonomická katastrofa, podle ekonomů, nás tady čeká obrovská inflace. Dneska proběhlo mainstreamem, že se zdražují potraviny o 27%. To znamená, to si promítne ta inflace, tady ta inflace může skončit na 40% klidně na konci roku, my vůbec nevím, jak to dopadne. Zdůraznil, stále Rusko neudělalo žádné opatření proti nám, přestože se chováme tak, jak se chováme. Rusko nevyplo plyn, Rusko nevyplo ropu, Rusko prostě, co si od něj chceme koupit, to si od něj koupíme, a jestliže něco chybí a nekupujeme si to, tak je to naše vůle, ne ruská. Takže pořád se ještě furt nic nestalo a přesto se tady děje tahle ta ekonomická katastrofa. Ve chvíli, kdy třeba jak si ty europoslanci tam hlasovali tu svoji eurovlastizradu, že se máme odpojit od dodávek toho plynu, tak si dokážete představit, co to tady vyvolá, co to způsobí, protože ten plyn sem nikdo nedostane, ty zdroje tady prostě nejsou. Nejsou na planetě, nejsou prostě nikde, ta spotřeba prostě není čím vykryt. Takže to je na zváženou prostě, že mladý člověk asi do toho Srbska jako dobře, ale starší člověk, který by nějakým způsobem třeba zvažoval, že by tam žil z důchodu, který tady bude vyměřen v České republice a který třeba v současné době má nějakou směnnou hodnotu na tu srbskou měnu, tak může skončit tak, že prostě tu směnnou hodnotu ztratí a třeba za pár let tam skutečně bude žebrák, bude bezdomovec. Že? Já bych ještě k paní Zuzaně dodal, teďka nevím, který moudrý člověk to řekl, ale někdo známý, já to nevím, kdo to řekl, že pokud jde vláda proti lidem, tak je nutno, aby lid vyměnil vládu, nebo vláda vymění lid. A příliv Ukrajinců a ty teze, že sem přijde 2 miliony Ukrajinců, tak přesně odpovídá tomu, že vláda chce vyměnit lid. Ano, ale problém je, že vláda s tím, co dělá, neuživí ani 10 milionů Čechů, ani 2 miliony Ukrajinců, neuživí nikoho. Ano, to znamená, tady dojde k obrovské krizi, pakliže ta vláda dotáhne ty svoje scestnosti do konce. Já jsem nedávno četl rozhovor, který vznikl na serveru Pushback, s Jacquem Boldem, což je zpravodajec, nevím, jestli se to četl, taky je to švýcarský zpravodajec, byl to přidělenec u NATO a je velice zajímavá diskuze, proč vlastně ta válka je a co ta válka nějakým způsobem, no, tato fáze války, proč vznikla a proč je. A samozřejmě tento švýcarský zpravodajec se přiklání k tomu, že to je prostě válka Spojených států proti k oslabení Ruské federace. A že teda bude povedena do posledního Ukrajince a bez ohledu na důsledky pro Evropu. A já s tímhle s švýcarským zpravodajcem zase tak úplně nesouhlasím. Já se třeba domnívám, že ta válka je vedena ke zničení ekonomiky Evropy jako primárně, protože a to oslabení té Ruské federace je třeba sekundární cíl, protože skutečně to, co se tady děje s těma vládami, ať už, ale ta naše je asi jedna z nejhorších v tomhle tom, které teda působí jaksi proti zájmům občanů svých zemí a proti svým zemím ve vztahu k obchodu s Ruskou federací, na kterou prostě jsme postavili to naše bohatství, prostě bylo postavení na levní energii, že jo. Teďka tu levnou energii dostane Čína, to má ten absolutní vítězem, dostane Indie, to znamená, já samozřejmě Indům přeju, aby potom zakolísání vývojovým, protože Indie byla významná starověká civilizace, byly to prostě velice chytrý, inteligentní lidi, kteří samozřejmě měli nějaký výpadek teďka, že byly kolonii a tak dále. A teď se asi díky tomu, co se děje v Evropě, velice rychle postaví na nohy, protože budou mít hnojiva, budou mít energie, budou to mít levný, budou to mít z Ruska, budou mít všechno.
Takže já jim přeju všechno nejlepší těm Indům, že? Ale bude to na náš úkol. Že? To znamená, my tady půjdeme k čertu a ty vlády místo toho, aby nějakým způsobem se chovaly, jako se chová Vučič nebo Orbán, to znamená, říkali ano, Ukrajincům pomůžeme, je nám Ukrajincům líto, ale já jsem maďarský nebo já jsem srbský prezident, předseda vlády, jsou všecko, to znamená, já hájím zájmy těch, kteří mě platí ze svých daní, tak to se tady neděje. Tady je to pravý opak, to znamená, my skutečně potřebujeme, aby někdo hájil zájmy českých lidí a nějakým způsobem řekl dobrý, jako Ukrajincům se teda může pomoct, ale Ukrajincům se může pomoct jenom z toho, co se tady vyprodukuje. A když mi tady nebudou surovně, tak se tady nevyprodukuje nic, takže se Ukrajincům nepomůže. Jo? Další věc, jestli sledujete to, co předvádí svět, to je další problém, který je, nebo další jaksi motiv té války, která je a která musí být prodlužována do nekonečna, tak je o tom, že na Ukrajinu se posílá obrovské množství zbraní. Pochopitelně rostou oběti na ruské straně, na ukrajinské straně, tak to asi má být, proto se to dělá, ale pochopitelně my se odzbrojujeme. To znamená, přijde chvíle, kdy někdo řekne, my nemáme tanky, protože jsme dali Ukrajincům. My nemáme dělostřelectvo a my nemáme střelivo nebo munici do toho dělostřelectva, protože jsme to dali Ukrajincům. Musíme to koupit rychle a hned od určeného dodavatele, který má určeného majitele za určenou cenu. Jo, to znamená, a roztočí se další kolo zadlužování této země neuvěřitelnými penězi, protože pochopitelně najednou tady někdo udělá inventuru, někdo udělá inventuru ve Spojených státech, někdo udělá inventuru v Británii, v Norsku, ale a všude se udělá inventura a říká, my jsme dali zbraně Ukrajincům, my nemáme čím bojovat, dejte nám zbraně, kupte nám zbraně od vybraných zbrojovek a samozřejmě, když si vyjedete ty zbrojovky, které budou vyhrávat v uvozovkách výběrová řízení, tak všechny budou mít akcionáře BlackRock, State Street, FMR, Vanguard. To znamená velká čtyřka světovláda. Jo? O tom to bude. Pane Chalický, mám tady další SMSku, tak jdeme na ní. Pánové, úžasné vysílání. Jak vidíte fikci, že vykulenec s profesorkem Botoxem budou zabavovat či omezovat vlastnictví prázdných bytů, které si majitelé koupili na horší časy či pro děti, anebo i chat a chalup, a jak by byla zde obrana de pana Skalického? Pane Kapale, jste hrdina, pokud vyhlásíte sbírku na právní služby, přispěju a nebudu sám, tady nám žádný vykulený zlodějský kolínský půlec nebude zavírat vlastence skvělého moderátora a slušného občana. Děkuji, držím palce a sláva Rusy a ne zasněženému banderistánu. Petr z Prahy. Tak co říkáte na to, pane Skalický, že se tady díky, a už jsem to slyšel od hejtmana nějakého kraje, který říkal, že díky tomu nouzovému stavu oni můžou nařizovat vlastníkům ubytovacích zařízení, ubytovávat Ukrajince, ale pak jsem taky slyšel už názor, že těch ubytovacích zařízení je málo a přitom je v Praze spousta prázdných bytů, jak už o tom hovořili před volbama Piráti. Myslíte si, že ta vláda může sáhnout k tomu, co se dělo v 50. letech, že tam dostávali lidé přinuceně proti jejich vůli do jejich vlastních domů nájemníky? Takhle, dokud bude nouzový stav, tak to možné je, protože zákon 110 jaksi umožňuje v rámci nouzového stavu právnickým fyzickým osobám uložit povinnost. A neřeší jakou. To znamená, za doby nouzového stavu samozřejmě toto možné je tam byla by k tomu samozřejmě nějaká náhrada, ale domnívám se, že by to jaksi prolomilo takovou nevoli v rámci jaksi té reminiscence těch 50. let, že by to prolomilo takovou nevoli, že si to asi zatím rozmyslí. Ale v rámci jako ze hlediska zákona v nouzovém stavu to možné je, proto by bylo potřeba, aby ten nouzový stav co nejdříve skončil a vrátili jsme se k normálnímu životu s tím, že samozřejmě není důvod, to, že jaksi vláda pouští lidi, kteří
mají statut uprchlíka, byť třeba uprchlíky nejsou, protože to nikdo nekontroluje, zda jsou uprchlíky před válkou nebo ne, tak by neměl být důvod pro nouzový stav a pro tuto možnost třeba ukládat někomu, ať už právnické nebo fyzické osobě, nějakou povinnost na základě zákona 110. Tak já se ještě k tomu o té, jestli vyhlásím sbírku na právníky, a tak samozřejmě já jako chudý důchodce nemám na to, abych zaplatil právníky, takže já budu muset teď se ohlédnout po nějakém dobrém právníkovi, takže není vyloučeno, že bych poprosil naše posluchače, zdali by nepomohli, protože, jak víme, právníci jsou drazí a já nemám, co bych prodal. Jako Ivan Kratochvíl, který musel jeho syn prodat byt, aby měl na tu nesmyslně vysokou kauci a na velmi dobrého, ale velmi drahého právníka. Takže bych mu dal včas vědět, ale nevylučuju to, že bych tu pomoc nepotřeboval. Protože jsem přesvědčen o tom, že jakmile jsem spolu s dalšími dvěma obviněn, tak to obvinění už skončí u soudu a tam toho právníka budeme potřebovat. Tak jdeme na další otázku. Jen co tu tady najdu. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pánové, žasnu, co si ta současná vládna a novináři vůbec, vláda a novináři vůbec dovolujou. Trestat za názor, to je fašismus jak vyšitej. Za chvíli, aby se nováčci za volantem báli vylepit si na okno Z v trojúhelníku. No jo, to je pravda. Ale naše média lžou, že i Goebbels byl proti ním žabař. Oni uvedou reportáž, že ukrajinští vojáci poskytují potraviny a lékařskou pomoc civilistům a ukáží záběry, kde toto provádí vojáci s bílými páskami na pravé ruce či noze. Tak to jsou ale označení ruští vojáci a vojáci Doněcké a Luhanské republiky. Pane Skalický, jaký máte názor na srbskou zbrojovku Zastava? Píše Michal z Havlíčkova Brodu. No, srbská zbrojovka Zastava byla jedna z továren, která byla srovnána se zemí v rámci té americké agrese vůči Jugoslávii. Stejně tak jako automobilka Zastava, kdy prakticky víceméně, to byl, ta agrese proti Jugoslávii byl přesný opak toho, co se děje teďka na Ukrajině. Tam šlo primárně o zničení infrastruktury a jaksi ekonomických možností té země, zatímco ty Rusové ani tu elektrárnu nevyhodili do povětří, ani kde prostě snažili se nějakým způsobem ty majetkové škody tam nespůsobovat, jako když to vysloveně není v dějiště bojů. Takže tam ty letecké útoky byly prostě takový, že z té Zastavy nic nezbylo, tak zase už něco vyrábí. Ty zbraně vyrábí, řekl bych, kvalitní, schopný. Je to jedna z mála zbrojovek na světě, která doteďka vyrábí kopii slavného Tokareva, má pistole TT-33, vyrábí nějaké licenční zbraně, vyrábí sportovní nebo lovecké kulovnice na bázi klasické 98 Mausera a samozřejmě vyrábí pro armádu, vyrábí kulomety a útočné pušky na bázi AK nebo na bázi prostě těch RPM, těch zbraní té původní ruské konstrukce. A jako rozhodně, kdybych jaksi měl volit nějakou zbraň, tak Zastavu do toho zahrnu. Nechci dělat reklamu, ale asi každý, kdo má zájem o zbraně, tak si to najde. Říká se, že nejlepší 1911 je Tokarev, to říkají ty, kteří mají rádi, kteří nemají předsudky proti Rusku. A nejlepší z Tokarevů je Z10, zase Z-ko, že jo? Ale nepropaguju invazi, je to pistole, která se označuje Z-10, neboli M-93, Z-10 je to Zastava 10, a ta Zastava 10 je to, že to je pistole vráží 10 auto. Z jako Zastava a 10 jako 10 auto. Model 93, vyrábělo se to právě před tou americkou agresí pro Američany a jedna firma v České republice, která má vazbu na zbrojovku Zastava, tak tyto pistole do České republiky dovezla za poměrně lidovou cenu, asi 12 000 korun je prodává teďka.
Takže to je zbraň, kterou, která samozřejmě asi stojí za zamyšlení a kdo má zájem, tak si to samozřejmě na internetu najde, kdo to prodává. Když napíše Zastava Z10 M93 prodej, tak ta firma, která ty zbraně prodává, tam vyjede a vyjede tam i s tím inzerátem, kde se to dá koupit. Tak a mám tady krásnou SMS-ku. Sejdou se mafián, podvodník, zloděj, narkoman a idiot. To není vtip, ale zasedání vlády. Není pro jistotu uvedeno čí. Vtípek napsal Pavel Zičína. Ano, četl jsem i na, na YouTube nebo na, na Facebooku. Běhá to a je to, je to teda jako samozřejmě, člověk by se měl zasmát, ale spíše to k pláči. Je to k pláči, přesně tak. Další SMS-ka. Dobrý večer, pánové, děkuji moc za pořad. K výstavbě bytů pro Ukrajince četla jsem a jestli tomu rozumím správně, tak peníze na fond obnovy pro covidu, ty peníze jsme obdrželi jako půjčku, podepsal to Babiš, a bude se splácet a navíc při splátce ručíme i splácení jiných států EU, o to je to více absurdní. Že tyto peníze budou sloužit cizím lidem, mám pravdu, moc držím palce, Marie. Nevím, nejsem odborník na oblast jaksi evropských dotací, já jsem jejich odpůrcem, nikdy by žádnou evropskou dotaci jako nechtěl, takže nevím, jak, jak ta dotace funguje, jak byla nějakým způsobem účelově vázána, ale obecně platí, že samozřejmě evropská dotace je vždy účelově vázána na nějaký účel, to znamená, musí se to do toho vejít, do toho účelu, jestli to je výstavba bytů, nebo jestli je to podpora nějakého podnikání, nebo něco podobného, to musí být jaksi v, obsahovat ten dotační titul. Já jsem četl, že pan ministr Ivan Bartoš prohlásil, že budou žádat Evropskou unii v rámci pomoci Ukrajině o přesun právě z toho fondu rozvoje po covidu do fondu rozvoje bydlení pro ty Ukrajince a mělo by se jednat asi o 900 milionů eur. To je katastrofa, protože my tady máme spoustu bezdomovců, my tady máme spoustu lidí v tísnivé, jaksi tíživé bytové situaci a my jsme na ně 30 let kašlali a teď přijde někdo, o kom nevíme vůbec nic, my nevíme, jestli tu pomoc potřebuje, my nevíme, jestli je něčím ohrožen nebo není a my na ty české občany se vykašleme a dáme to někomu, o kom nic nevíme. A kdo pro nás zatím nic neudělal? To znamená, to je přesně to, co povede k tomu, k té nenávisti. Přesně tak, ano. A poslední SMS-ku, protože už máme 9. hodinou. Ještě k Ukrajině. Neexistuje tam zdravotní pojištění. Lidé nebyli léčeni. Nakupovali léky v lékárnách, na radu lékárnám, lékárníku dodávám já. Lze předpokládat spoustu zanedbaných chorob. Proto lze očekávat nákladnou péči na náš rozpočet, píše paní Marie. A já jenom dodávám, a to v této situaci, kdy tady pro stát přijde stovky tisíc takzvaných státních pojištěnců, za které pojištění bude platit stát, snižuje tato vláda v rozpočtu na tento rok o 14 miliard korun rozpočet pojišťoven. Zkrátka jim snížil ty dotace o 14 miliard. Hrozí tady totiž zdravotnický kolaps a už jsem zaznamenal na Facebooku i na internetu případy, kdy jsou některé dětské ordinace, ty čekárny, zaplněny ukrajinskými dětmi, které podle nařízení jednotlivých těch pojišťoven nebo kdo to těm doktorům pokor poroučí, mají přednost i před objednanými českými dětmi na ten termín. Tak, pane Skalický, co na tohle? No, upřímně řečeno, na každé ordinaci je napsáno, že poslední pacientů určuje lékař. Já si nedokážu představit, že někdo určí lékaři, že má přijímat někoho přednostně. Protože pochopitelně on musí určovat podle stavu těch pacientů, kdo to ošetření vyžaduje urgentně a kdo samozřejmě počká. Takže to, s tím se hluboce nestotožňuji, kdyby to měla být pravda, tak je to samozřejmě na trestní oznámení.
Ale věřím, že to pravda není a že skutečně poslední pacientů určuje lékař, to je jedna věc. Potom pochopitelně to naše zdravotnictví je zničené už tím covidismem. My doteďka na rozdíl od Poláků kupujeme asi já nevím, za 900 milionů měsíčně nebo kolik nesmyslných jaksi mRNA preparátů na to pokusničení, které samozřejmě jsou koncipovány na to, aby se pokoušeli vyvolat imunitní reakci proti wuhanskému viru, který je 2 roky mrtvý, že jo? Který tady není a je tady nějaká xtá dceřiná generace, kterou nevím ani, jestli je skutečně dceřiná nebo jestli je nějaká jiná. Takže to je samozřejmě taky zatížení pro ten systém, i když ty vakcíny třeba, nebo ty mRNA látky, já to nebudu nazývat vakcíny, tak platí samozřejmě zase stát, že jo. Takže já se upřímně s čím nedivím, že ten stát se snažil nějakým způsobem ušetřit, když má tyhle ty výdaje. A to jsou upřímně řečeno výdaje, který zařídila minulá vláda, za to tato vláda nemůže. Že jo. To je, teď Poláci se snažili nějakým způsobem, snaží a bude z toho právní spor se z toho vyvázat a ty nesmysly nekupovat. Ale zase, když se podíváte, jako kdo je akcionářem toho Pfizeru, tak jsou to ty firmy, které jsem tady jmenoval, které budou akcionáři těch zbrojovek, které budou nahrazovat ty zbraně, které teď asi ničí na Ukrajině. Takže zase jsme v jednom kolečku, je to jedna skupina osob, je to jedna skupina prostě těch vládců, kteří nám tady určí, co se tady bude dít a co ne a pro koho slouží všechny ty loutky, počínaje naší vládou a konče Bidenem, že jo, který přiměřčeno zbuzuje lítost a je to chudák a celkem i ohrožuje svět tím, že prostě třeba ten Putin nemá komu zavolat, protože normálně to fungovalo vždycky tak, že ruský prezident nebo ruský předseda nebo sovětský předseda strany zavolal prostě americkému prezidentovi nebo naopak a byť ať byl ten prezident jakou chtěl loutkou, tak prostě nějakým způsobem byl schopen tlumočit aspoň. No ten Biden už asi ani tlumočit schopen není, to znamená tam třeba nějaký to dohodování mezi Ruskou federací a Spojenými státy na úrovni prezidentů je obtížný právě proto, že ten zdravotní stav toho Bidena je takový, jaký je. Že? Takže to jsou prostě hrozný věci, jo? A mám z toho obrovský strach. Tak pane Skalický, díky, že jste si na nás udělal čas, díky za pěkný povídání, do pěkný pořad. Já se s vámi loučím a přeju vám, aby se vám ve vaší práci daří. Přeju vám, abyste byl zdravý, protože bychom nedávno prodělali nikoli v omikron, ale chřipku. A děkuji ještě jednou za to, že jste si nás udělal čas a za povídání. Teď už vám Já děkuji vám a přeji vše nejlepší nebo vše dobré posluchačům do dalších dní, když to budou dní těžké. Bude to těžké. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s panem Janem Skalickým a já se s vámi ze studia Beta taky loučím. Zítra se neuslyšíme, protože zítra bude mít vysílání na místo v pátku, bude mít Zdeněk Chytra z Berlína a já budu mít v pátek na místo Zdeňka Chytry pořad o cenzuře, o médiích s vynikajícím mediálním odborníkem Petrem Žantovským. Takže pro dnešek se s vámi loučím a přeji dobrou noc.